Vypínám Plug DJ, protože tahle hra má vlastní hudbu a myslím, že je kvalitní hudbičku opravdu. Ne, to je takhle hluboko ne. Ano, 2015. To je moje highlight, jenom těhle hlášek, ty vole, dneska. Počkej, tu já mám jednu šev, prostě takhle, vole. Krása. Vypnul, vole, vole. Dobrý, tak jdeme na to? Jo, takhle byste nás měli slyšet naprosto perfektně. Jdeme na Interlandy. Baneš Facebook, jak se ten máme chtěl udělat. My balíme hoši. To neviděli. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval? Chápu, máš to těžký. Co to budeš pít? Tak si dej jedno ucho do píče, že jo? Čekej, co budu pít, jo? Jo. Dej si to nějak, aby ti to vole nepadlo. Okay. Pozdě. Jsem tvoje kosmetička. To si nevybral, ty vole. Tak, na ženské. To jsi zdal. Já jsem to posral, ale já jsem neklik. Ne. Pěkná sukně, co máš pod ní? Možná teta. Třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. To je moja teta. Ahoj. Ahoj. No? Všiml jsi si, že jsi pozor, tady někdo jede slow play. Jo, přesně tohle myslím. A co čekáš, že se teďka stane? No teď se budem bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Hned v klubu. Pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. A já jsem Petr. Co si dáme? Hrdličky. Dvakrát vodku. Já tvrdý nepiju. Dám si juice, jo? Nemá ráda tvrdý, to už je problém, vole. To už je problém. To je hezčí než ty. A tobě? Tonik. Je to pako. Ale mám ho rád. A proč tě škádlí? To on tak dělá s každým. Ale nedělám. Nedělá to s každým. Nevypadá to. Ty komentuj, hlavně komentuj. Pojď si sednout. Počkej. To máš jako připravený předem? Co? Si ty, že to mám připravený předem? Jen mě zajímá, kdy ta část vyměrná než na záchod. Ty křesla tam prostě byly. Přijde, už brzy. A jestli tě to zajímá, tak před záchodkama jsou ještě sedačky. No, co kurva. Před záchodkama ještě co je, tyma. Teď jsem nevěděl co? Nedělá to, ale hovna dělá to. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Novinářka na... Že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuji pořád. To máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. Ty seru na vztah, od 8 do 5. A nestěžuji si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak já mám v životě cíl, ukaž ty sukně, tyjo. Podobnější vůči nejvědným vlivům a tak se jim to povede. Nečum na tu zavní kameru. Takže novinářka, o čem tak píšeš? O čem píšeš, no? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Ne, o kozách. Dělám box, to jsem říkal. Ne. Žádná sranda, je to náročné jak na fyzičku, tak na reflexi. Tak to si docela posral. Tak to se posral, když je to prý kripl. Posraný. Nic neříká, ty vole, hudba, vole. Kluci, těšte se, až přijde Sally, to bude prdě. Co je? No to hovno, vole. Ruka. Jede na to jistě, ty vole. Počkej, co tvoje přítelkyně? A ká přítelkyně, vole? Nemám přítelkyně. To nevadí. To nevadí. Ale co to je za utěšování, ty běhno? Ty vole, co to je, vole? To jako šlo do hajzla, nebo? Sally je tady, no, hype! Ty, můj, ty jsi mě zavolal, odkdy jsme se rozišli. Pojď do píče, kurva. Musíš, že se hněvám? Co to je za hněvám? Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, ak si konečně prestal hledat tu svoju pravu. A svodla můžu jít do hajzlu? Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo... Bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, bude vadit. Ano, bude. Nice. Teď jsem se tak, jestli tam nebude takový to, ne, nebude, nebo ano, nebude. Tak bys opravil, že hej. Ne, to bych tě teda neopravil. Nice. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Ne. Takže
že ty vás stále miluješ. Kurva, teď jsem, to je taková debilní otázka, ty vole. Co to bylo za skoro otázku? Sally ho zesere, Sally tě zesrala, Sally tě zesrala. Tak jasně, nejvíc dvě holky nemůžeš mít. Dvě holky nemůžeš mít. Proč bych nemůžeš mít dvě? Pojď radši tancovat. Ty jsem to neposral úplně, ne? Ne, nevím. Ale počkej, klídek, já to rozumím víc jak ty. Dobře. Tady je tam balíč. Píka, musíš, vole! Jak a kam, vole, na kozy nebo? Ne, když jsou tam kolečka, tak musíš klikat. Tam žádný nebyli. Tam bylo kolečko, když jsi zvedal ruce jak retard. Nebyl. No tohle je to chvíli. Misplay. Misplay. To vypadá jak Gul'dan. Fak dobře. Gul'dan! Tej. Kozy! Kozy, hajt nečum. Kozy, nečum. Co jsem ukázal na kozy, ne? Hustý harsou jinou grafiku. Ty je, že furt stejný počet lidí. To jo. Pojď ven. Pojď ven. Tak jo. Tak já si jdu pro věci. To je fajn. Víno. A narazila kosa na kámen. Co třete, vole. Ještě jsem neskončil. Kosa na kámen? Musím být vrchní malič. Tak a si tam ty pumy a hoď to do grilu. Můžeme jít. Mě dát sebou nůž, ty vole. Tak to dáme v parku, jestli už nemůžeš, ty vole. Měla jsem trousit drobečky. Trousit jestli drobečky. Mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Přesto ty možná. To je Letná, nebo ty co ne? Je to někde v Brně, píče. Já jsem taky myslel, že to je Letná, ale prej to není v Praze. Jako já nevím, možná to je v Praze. Na Letný mají město, teda v Brně mají město. Ne město. Taky to si myslel, že to je. Se bojím zeptat, co bude dál. Scény, ale ne. Co bude dál, asi víno ne, ty vole. Nefascinuje tě to noční na město, ty píčuze. Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. To jsou těžký misplejka. Jsi se kouká tak na straně. Jsem myslel, že jsi větší Casanova. Neblbni. Neblbni. Mám pojde krámy. Autobus. Co se děláš, prdel? Počkej, nechoď ještě. Počkej. Ráno mám uzávěrku. No, tak to můžeš. Ale hovnáka, uzávěrka, tě otevřu. To můžeš říct, já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliš. No tak ale to já nejsem. Šupí dolů letal. Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Serhor. Promiň, já už fakt musím. Za hodinu ti to jede, když od tebe do hodiny něco věde. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Žádný balení. Zabal se sama, ty vole, podíždíme ráno. Je dobrý, ještě se nezesral. Zesral, ale nezesral. Co to bylo? Tak kam? Tak kam? Do tebe, ne? Kámo, to je moc. Tento stream si zázdám, já si myslím, že možná uděláme výjimku. Tě ještě nalitá, tak proč má problém, ty vole? Nevíš, čeho nalitá. Tohle jaký čeká, ale? Kým teda píšeš ten článek? Čau! Kdo to je? Je to Fie, je pravý test. To je Filda ze základky, známe se léta. Ježíši Maria, myslel, že volá na ní. A kdo je tohle? A do prdela. Jana? Dana. Abychom byli upřímní, tohle se mi stává docela často. Co vy dva spolu máte? Get wrecked by misplay. Jsme jen kamarádi. A děláš s tím něco? To už máme za sebou. A neříkej, že bys nechtěl. No, tak já. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Oh fuck. Tak pojď. Teď mi pověsím celou tom článku. To jméno. To je složitý. Pohodě, mám čas. Dana. Nemohl mi to někdo říct? Miss name, miss place. No jako mám si docela často problémy, vole. To já taky. Skurvený jména, ty vole. Ty
Jebna byla IBM, ukončí to. Ukončí jedno auto. Hej, zvyšel se sledovánost. Jo. Obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Sorry, já jsem posral jméno. No. Jak se jmenuje Interrande? To je taková romantika jediný, co lidi znají. Tak jdeme. Třeba takováhle? Nebo i přesně tomuhle se vyhnem. Kolik je vůbec hodin? Do prdela, já jsem neslyšel. Celou. Celou? Run, bitch, run. Run forest, run. To je pražský hrad, ty vole, děláš si prdě. Jako fakt? Ty kámo, to je pražský hrad, žádný Brno. Že jo, vole, jo, nám Brno. No tamhle asi ne, jediná tečka, vole. Třeba, že bych se podíval dole v lesi, co nejede, vole. Měl to stolovat, vole. Musí ledr stolovat. To jsou ty moje prasky, tak. Kudy? Kudy a kudy asi ty vole, tady jízdní čáku. Doleva! Tak, teď jsme potom tady přišli, vole. Jsme tu z druhé strany. Já se to nějak obejít. Jasně, tudy, přeskočíme jo, to. Ale my to přelezeme. Jak jako zdržuj to, vole, ty tečky zmizej, no, ty kolečka. Chceš, teď bych jí tam vrazil být. On bych jaka přimrdal ty beton, no. Lítl, vole, bro. Dostal by lítl a pak bych do ní vlítl. Ty vole, konečně jsme ubalení, tady ty začínají ty moje hlášky konečně. Teď se cítím dobře, ty vole, nahrávám. No, já myslím, že teď si skončil právě. Tady to máme rozdat, ne? A dosám. Myslím, že to je její karavan, jo. Ty vole. Tak jo, dáme panové, dal to nebo nedal? Pozri se na podsukně, máš šancu, vole. No úplně nevím. Ty. Dal to nebo nedal? Já myslím, že to posral. Ale myslím, že mu dáme ještě druhý pokus potom. To měl taky. Já nevím, těžím, že jsme nedaná, vole. Už nebude mít play, erect confirm. Trošku se to laglo, no. Přitom tak easy shit, jako zapamatovat si, jak se jmenuje, ty vole. Já jsem, jako... Já se stejně vždycky ptám. Je to svěňárna, víš co? Víc Triamos Deep Tom. Jo, to dáme. Mám chodit častějc? Víme, že máš jenom. To jsou dva rozdílný názory, jo. Tak, uvidíme se. Dobrou noc. Ty vole, tak to posrala, ty kundo. Ser. Vymrdáme ještě znovu. Jdem na ní. A to jako tu bitch, co tam přišla, tak to nemůžu? To ne, no. Dobře. To je tvoje bejvalka, že? No jasně, tak o to je snažší, ne? No jakoby jo, podle mě by to bylo, protože ona tě chtěla sama, že jo? Takže by byl easy tak play, strašně bylo by easy play prostě zbalit jí a nazdar. Chtěla strašně pará, místo toho běžím po Praze nějakou pindou, ty vole, co pak nasedne na boost. She wants the depth, vole, she wants the D. Tak šup, vole, pošli to jo, takhle, už můžu. Sorry, sorry. Teď tam má kratší sukni. Hej, musíš sidefuck. Sidefuck, ty vole. A víte to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Ty vole, ha, kápu, máš to těžký. Co budeš pít? Dám si kolu. Kolu! Nazdar mustíku. Končíš s vlastem? Tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej. Hlavně opilou. Hovno, ženskou nejlíp zbalíš, jsi na sračky, vole. Tak která to bude dneska? Já to bude dneska. Ahoj, pamatuješ si mě ze včera? Zkusíme to znovu, vole. Čná teta. Tak třeba ti vydrží dým než týden. Taunt. Nezlobil bych se. To na čaržu, čum. Boj, vole, čaržu. Nazdar. Ahoj. Ahoj. No. Všimla jsi, že jsi jediná, kdo se usmívá. Tam si ještě jako... Jo, přesně tohle myslím. Ale klídek, co mu rozumím. A čekáš, co teďka stane? No teď se budeme bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Rande v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Co si dáme, kurva? Kozy. Ty ma počkej, abych měl koukat. Ne, já jsem... Co já vidím chlast a jdu potom. Jo, ale hodí se, když potřebuješ zbalit holku, co je ne, nadarmo mi říkej alkoholik, když no někam přijdu, ty vole. Je to pako, ale mám ho rád. A proč tě škádlí? To on tak dělá s každým. On tak dělá s každým, vlastně to dělá s každým, jo. Ale holohlady ho nikdo nechce, jo. To ten týpek chceš jako blokovat, jo. Počkej, to máš jako připravený předem? Co?
Na to už jsem vám připravený předem. Já vím, jak na to jsem koncertovat s jménem Benzens. Přijde. Už brzy. Já jsem zase neslyšel, co říkala. Před záchodkama jsou ještě sedačky a tancování. Když poslouchám druhým bukem, ale než... Počkej, jo. Tu hypor víc takhle. Ale budeme to muset trochu urychlit. Dobře, budeme to muset urychlit. Tak to zvedni ty sukně. Lídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pouze. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat... Ukáže ti svoji volnou nohu. Ale já vlastně pracuji pořád. No to máš jako ve vztahu. To neříkejte, ale máš jako vlastně mohem. Už měle sračky, kámo. Už je to, už je to nezajímá, ale. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Choď do piči. Takže novinářka, o čem tak píšeš? Já mi si zase neukáž na ruku. To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Čum na tu prdel. Že mluví. Dva. Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Teď to nebyl misplay. To nebyl misplay. Mele, jsem o knedlících, ale nebyl to misplay. Jakou to? Mladou? Nějakou? Ta ženská má určitě nápis na tatku. To je dobrý, baví se. Já ne, ale ona je... Ahoj. Ta má kicu zakopat, to přesně, vole. Co je? Hovna, vole! To je na hovna holka bez bicáku, až. No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám. Nemám přítelkyně. To nemám. Ne, já jsem měl dát která! Nechci toho, jo. Omluv mě. Ale víš, to je nerealistický. Normálně, když horce řekne, že nemáš holku, tak je to mnohem lepší. Moc si můj, ale choď do píče. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak si konečně prestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, ano, to bude. Ale kdyby se to znovu nemyslíš, otázka na tebe. Otázka na mě, to má v pohodě, tam má megabicák. Ne, to bych tě teda neopravil. Větší než ty kokoute. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré. Sely, aj macík môj. Jo, děláš, nic k tobě necítím. Oh, shuck it, bro, shuck it. Zahrál dobře Sely, tak to je na dobrý cestu. Nebudem tancovat? No jasně. Nebudem tancovat, Farkas tam prostě malé, jak jo. Nevlezeš do mě. Nikdo nemá větší bicáky. Musím se víc. Takhle. Fakt jo. Sorry. Dobrý, pojď. Značíš do mě, držte člověk odjel, vole. Že ten se soustředí, vole, jak nějaký esubák, kuče. Nevím, jsem radši na kontaktnější tance. Celou noc jsme v pohybe, ani je to tanec. Předtím jsem nemohl, ty vole. Mohl, vole, jenom si partioval. Kazy! Kazy! Celý jú. Esubák, vole, what the fuck? Pojď ven! Pojď ven! Tak jo! Tak jo, já si jdu pro věci. Tak fajn. No dělej píčo. Víno. A narazila kosa na kámen. Ukáže, prostě ještě jsem neskončil. Co, bere svíčky? Jdem tu pumu, vole, do grilu. Pojďte pumu do grilu. Tak můžeme jít. Píjí kopnu do ksichtu. Okej, já nevím, jak zbalit holku. A vedle atačet ex-kef. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Charge kartama. Tohle? To je Praha, vole. Tak jo, já jsem to taky myslel, vole. Nějaký... Ne, ona se ptala tohle? Jo. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Co bude dál? Fascinuje tě to noční město? Na to tě minule vymrdala. Tolik světel. Na to tě minule vymrdala to. Ano, ale nevím, jako. Proplítaj se. Jako tváří se tak nějak, že jako
O PPR asi teďka ještě ne. Kiss my boot. Neblbni. Ujede mi autobus. Neblbni, ujede mi autobus. Teď jsem to víno nalil, ty vole, jebeči. Fakt, ale jako kdyby takhle něco udělala holka, mě taky pošlu do prdele. Víš to na ní vodit? Tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chodící kliše. No tak ale to já nejsem to přesně. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a krásný, za hodinu mi to jede. Žádná Prahy se nikoda. Žámo tam byl předtím, teda potom tam bude pražský hrát. Nebo aspoň myslím. Doprovodím tě. Vy máte hrát v Brně? K autobusu, tak stejně tam musíš dojít. Nebo jsme tím autobusem jeli do Prahy. Ale no, žádný balení. A to je sračka. Žádný balení. Se jednou probral někde v Německu, ty vole. Po kavě. Možná si dostane taky. Někde u Berlína, ty vole. Kam? Ne, na pizzu, vole. No to si posral. Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu, prosím. Kolik si jich dáte? Jsi 4 kurita. 4 kurita. 4 kurita. Nechci. Dva? Dva kousky, prosím. Čekej. Čiáš si prděl? Ty sníš? Pro tebe jsem myslel. Tyjo, teda to máte instruktážní filmy? Kurva. To je to Brno, říká Oňa. Dělaj zle. Jsem nevěděl předtím jako to. Ale ty takovýhle kole, nevím, no. Ty mají fakt takovou civilizaci, já myslel, že jo. Nevím, nikdy tak... nevidím metra, takže... Sorry. A tady to myslím, že mají v Brně, tady to u nás. Fontánu? Ne, takovouhle fontánu. Jen takový rozbitý zekáry nemáme, jsme rozbitý. Jdem teda píšet do okay, okay. Čau! Kdo to je? Nemám tušení. Takhle, no misplays. Nikdo, pojď, já tě nám to neujde. Asuba debt, confirm. Ale sorry kámo, pokecáme jindy. Teď nebude misplays. Zrovna jsem na tebe byl naladěnej. Naladěnej na mě, ty jo. Tak představ, jaký teče ten čedar ušima. A teď mi něco řekni o tom článku. To je složitý. Nevadí, poslouchám. Poslouchám. Vyjdej. Nuda. Jo, hlavně, že pizzu nechceš, ty vole, ale kafe si dáš. Kolik koupil pizza? Chtěl jsem si pro jídlo. Hovno jsem koupil pizza. Koupil dvě pizza. Ale právě, že ne, jsme šli do píči. Jo. Jo. A ty si kliknul. Ježíš, ona, jo, jasně. Kolem jede Porsche. Tady. Jo. Obalení. To je čísla, nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku. Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Netrap se tím. Jo, zářez. Za 10 půlnoc, kolik že ti to jede? Celou. Zajme Martyho. Nazar kámo. Řecká svině, kdyby se skopil jen kousek, tak bude chtít kousnout. Přesně, vole. Když koupíš dva, tak tě zbuzeruje, klasická píče. Tam to koupíš jeden na sežere to celý, vole, nechá ti okraj, vole. Tudy. Měli to přejet, vole. A zase nečujem doleva, vole. To v Brně není asi moc provoz. To ne, ne. Kudy? Tudy. Doprava. Jsme tu z druhé strany. Mě se to nějak obejí. Teď jsme opět na stejném místě, vole. Přelazem to. Jo, ale my to přelazem. A to mi pušně dolů, vole, líto. A myslím, že jsi to udělal dobře, ten doprava. Já se taky myslím. Myslím, že bude letal, ty vole. Neumíš plát, píčo? Myslím, že bude letal. Assassin's Creed, vole, tento. A jo, to není prostě rád, vole. Tak ale schválně. Poprvé to hrajeme, jedem druhý kolo, protože v prvním jsme udělali malinký misplay, jako. V prvním jsem spíš malovanou tu druhou. Kupí jeden a půl kopečku. Skoro stejný misplay, ty vole. To je ono. Kupí jeden a půl kopečku, dva už jsou moc. Bude to one of lethal, podle mě. To je fakt těsně, jako no. Jeden jsem tam, no dva jsem tam tak posral. Trošku se toho posral. Misplay rovná se nedalovám. Přesně. Tak tady ti nedá nikdy, tady ti akorát dovolí s ní zůstat přes noc. A je pravda, že přes tu noc se dá dělat spoustu věcí. Jakože bych chtěl s ní? Ne, ale že píšete nějakou tu její píčovinu, že? Není... bych jel pěstí a bude, nechal bych toho jde tak ujelotit a... Ze zadu, vole, jenom prostě. Když, vole, tam... Pojď, vole. Tak, uvidíme se. Dobrou noc. Kurva. Get ready! To udělal čau skoro milion lidí, protože to zvládne ti. Skoro úplně špatně, tvoje máma je špatně.
2-2, vole.